Ženy ve svém vývoji ušly dlouhou cestu. Odedávna přispívaly svými objevy a vynálezy v odvětví vědy a techniky, i když jim společnost nebyla vždy nakloněna. Žijeme ale v 21. století a současné ženy jsou si vědomy své hodnoty. Mají své cíle, jsou inspirativní, kreativní a pokud jim něco chybí, jsou ochotny na tom pracovat. V podcastovém seriálu Věda očima ženy vám postupně představíme ženy z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, které se významně podílejí na výzkumu i přípravě studentů vysokých škol a doktorandského studia. První z nich, doktorka Lucie Brulíková, pracuje na katedře organické chemie a zabývá se výzkumem antituberkulotik. Po dvou letech epidemie COVID-19 pracujeme v běžném režimu. Cítíš úlevu? No, poměrně velkou. Ten covidový režim, ten byl poměrně náročný, hlavně na výuku a hlavně na experimentální činnost naší katedry nebo těch závěrečných prací třeba studentů, které jsou experimentální, takže to jsme museli velmi složitě řešit. Výuka třeba organické chemie, výuka online organické chemie taky není úplně ideální, takže myslím si pro většinu kolegů, včetně mě, to je byla velká úleva, že se vše vrátilo do starých kolejí a dneska funguje tak, jak funguje. Co osobně tobě přinesla tato doba? Myšleno covidová doba. Mně osobně, no naučila jsem se více samozřejmě s technologiemi pro online výuku. Přinesla mi spoustu zkušeností s tím, jak se věci dají dělat jinak. Myslím tím, ať už výzkum nebo výuka. Protože spoustu věcí jsme měli zažitých v nějakém režimu a museli jsme se přizpůsobit době, takže naučila jsem se spoustu věcí, že nejenom je jeden směr, ale dá se ubírat víceméně různými cestami, které se musí prostě přizpůsobit té době. Ty se podílíš na výzkumu antituberkulotik, je to tak? Je to tak, někdy má někdo problém to vyslovit, ale je to tak. Já jsem se rozhodla pro tohle téma jako zaměření mé výzkumné skupiny, takže ano, jsou to látky proti tuberkulóze. Na jakém principu ve vztahu k tuberkulóze funguje nebo fungují ty látky, které vlastně zkoumáš? A je rozdíl třeba proti klasickým antibiotikům, která byla doposud spolu s očkováním hlavní zbraní proti této nemoci? Ten princip popsat jednoduše je velmi složitý, protože bakterie tuberkulózy je jiná než ostatní bakterie, nicméně ty antibiotika mohou mít podobnou strukturu. Nicméně ty mechanismy, jakým látky působí, jsou různé, protože my můžeme cíleně působit na bakterii jako takovou a snažit se tu bakterii zabít, ale existují i mechanismy, kterými pomůžeme imunitnímu systému člověka pomoct se s tou bakterií poprat sám. Takže v podstatě můj osobní výzkum se ubírá těmito dvěma směry, že cílíme vlastně na enzym, který je důležitý pro život té bakterie, abychom ho v podstatě vyřadili z provozu, zainhibovali a tím usmrtili bakterii. A pak máme druhý směr výzkumu, kdy se právě snažíme vyvíjet látky, které by, jak jsem říkala, jednoduše pomohly tomu imunitnímu systému, aby si s bakterií poradil sám. TBC se nakonec pomocí očkování nepodařilo zcela vymítit, jelikož člověka začaly napadat multirezistentní typy. A počet nákazy opět roste v současné době. Může, respektive asi nemůže příliš ovlivnit ten váš současný výzkum tuto situaci, protože než vlastně dojde k té výrobě těch léků, tak uplyne ještě spousta času. Je to tak, je to přesně tak. Průměrná doba vývoje jednoho léku od objevu účinku nějaké účinné látky je zhruba 15 let. Po dobu, než se tedy látka dostane na trh v podobě nějakého léčiva. U nás, nevím, jestli ten náš výzkum někdy ovlivní tuto situaci v léčbě rezistentních kmenů tuberkulózy, já samozřejmě věřím naivně, že ano.
V současné době máme nějaké takové výsledky, které ukazují na látky, které jsou účinné vůči drug rezistentním, bedakilin rezistentním kmenům. Bedakilin je vlastně látka, která byla snad po více jak 40 letech jednou ze schválených látek proti tuberkulóze, po nějaké 40 leté odmlce, a je účinná právě na spoustu rezistentních kmenů. No a my máme v současné době nějaké látky, které jsou účinné právě i na bedakilin rezistentní kmeny, a tuhle látku, v podstatě jsou tam dva takový kandidáti, ty se v současné době testují na pracovišti v Belgii, které s námi spolupracuje a zjišťuje veškeré biologické testy, a věřím, že tady z toho výzkumu někdy samozřejmě se může něco vyvinout, ale samozřejmě nemůžu říct, jestli někdy za 15 let z toho bude léčivo nebo ne. Ten výzkum se vyvíjí velmi intenzivně, rychle, tím, jak rozumíme vlastně dneska imunitnímu systému člověka, rozumíme všem mechanismům, tak ten vývoj je opravdu takový široký, takže těžko predikovat, ale byla bych samozřejmě ráda, kdyby se jednou dostala do takové podoby, že by ty látky byly zvažovány farmaceutickými firmami jako léčivo. Jak takový výzkum vlastně probíhá zhruba? Tak ono asi je to různé, ale já to samozřejmě popíšu z mého pohledu. Musí samozřejmě někdo přijít s myšlenkou, jak by se takové léčivo dalo připravit. To je v podstatě mým úkolem jako vedoucího výzkumné skupiny, takže já přijdu s nějakou myšlenkou, co by se dalo připravit. Pak se samozřejmě ta látka musí připravit, nasyntetizovat, udělat prakticky v laboratoři. Takže to je úkolem toho týmu syntetiků, organických chemiků. My připravíme nějaké knihovny látek, které čítají třeba 20-40 nějakých jednotlivých sloučenin. Ty se poté testují z hlediska jejich biologických vlastností. U nás, jak už jsem zmiňovala, je to pracoviště v Belgii, které nám testuje proti tuberkulóze, takže tam zašleme ty látky. Oni udělají nějaký základní screening a z toho screeningu zjistí, jestli některé z těch sloučenin mohou být zajímavé nebo ne. A když se teda stane, že nějaká ta látka je zajímavá z hlediska těch vlastností, tak podstupuje pokročilejší testy. U těch našich látek třeba to bylo konkrétně tak, že u některých bylo zjištěno, že tady mají nanomolární aktivity, začala se studovat vlastně mechanismus účinku, takže stanovili jsme molekulární cíl, studovala se genotoxicita, metabolická stabilita a tak dál, takže pokročilejší testy. No a v okamžiku, kdy bychom přišli s nějakou jako průlomovou látkou, tak potom musíme najít farmaceutickou společnost, která by byla schopná nebo ochotná zainvestovat nějaké peníze do vývoje té látky jako léčiva, jako takového, což je asi nejtěžší ten krok v celém tom výzkumu. Proč jsou některé nové typy TBC odolné vůči tomu širokému spektru antibiotik? Můžeš nám to třeba laicky popsat? Já úplně jednoduše asi zkusím. Ta bakterie má spoustu mechanismů, kterými je schopna přizpůsobit se prostředí. Za prvé jsou to rezistence, které vznikají v důsledku nesprávných léčebných režimů, kdy není zvolen úplně šťastný typ té léčby, volí se látky, které třeba by voleny být neměly. A to je jedna z těch možností, proč vzniká rezistence. Pak také ne všichni lidé vydrží ten léčebný režim, který může být v případě těch drug rezistentních kmenů i třeba 2 roky. Jo, tak nevydrží brát ty léky každý den, takové množství tabletek. Takže je to dříve ukončená fáze léčby. No a samozřejmě velkou roli hrají nějaké různé genové mutace, které jsou pro tu bakterii taky typické. Teď taková osobnější otázka. V roce 2010 bylo zrušeno očkování proti tuberkulóze. Byla bys pro, aby se to povinné očkování vrátilo? Ano, protože v České republice ta situace byla velmi dobrá a ona je velmi dobrá i dneska, jo, ale nemůžeme předpokládat v současné situaci, že ta tuberkulóza u nás se neobjeví třeba tím, jak lidé migrují. Teďka válka samozřejmě na Ukrajině, tam taková proočkovanost Ukrajinců není. Můžou se ty kmeny nějaké zase objevit i u nás a mohou se vynout v ty rezistentní, jo, což je otázka třeba těch zemí třetího světa, kde ta léčba není třeba dostatečná. Takže v současné situaci bych byla pro, aby zase došlo k zavedení tohoto očkování.
Já jsem četla rozhovor s paní profesorkou chemie, paní Janou Rojtovou, a ona říká, že je málo vědeckých osobností v České republice, že nám stačí být průměrní. Souhlasíš nebo nesouhlasíš? Je to pravda. Já plně souhlasím, protože znám spoustu vědců, kteří jsou vynikající, nemluvím teďka třeba o ženách, o mužích, obecně jsou vynikající, ale je tam určitá dávka pohodlnosti, lenosti, proč jít výš, jo? Proč chtít něco víc, když bychom museli obětovat nějaké své vlastní pohodlí a obětovat nějaký čas, který můžeme využít pro něco jiného, takže to si myslím, že je kámen úrazu. Jinak si myslím, že je tady opravdu velký potenciál. Jo. Znám spoustu vynikajících vědců, jenom se jim prostě nechce ztrácet čas tím mít do nějakých vyšších pozic nebo více tomu třeba výzkumu obětovat. Co ty? No, to je dobrá otázka. Než se mi narodil syn, tak jsem si myslela, že já budu ten kariérista, ten vědec, ta vědkyně, která bude v práci trávit spoustu času, jako jsem trávila před mateřskou. A je to práce, která mě nesmírně naplňuje. Nicméně v okamžiku, kdy přišla ta rodina, tak jsem si tak nějak přeuspořádala ty priority a rodina je pro mě priorita číslo jedna, samozřejmě potom práce. A když jsem se vrátila po mateřské, tak jsem si naivně myslela, že tohle půjde dělat obojí na 200%, že na 200% zvládnu rodinu, 200% práci, všechno půjde. To jsem vydržela tak rok, pak přišlo nějaké vystřízlivění, že to prostě fyzicky jako nezvládnu a musela jsem si ty priority přeuspořádat trošku. Já samozřejmě chci být jako vynikající v obojím, ale všechno dobře dělat úplně, bo na té vynikající úrovni nejde. Takže pro mě priorita číslo jedna je rodina, potom až ta práce, ale práce je pro mě, řekla bych, nechci říct stejně důležitá, protože by to asi nebylo fér, ale velmi důležitá. Co studenti přírodovědecké fakulty jsou ambiciozní nebo chtějí něčeho dosáhnout? Tam to velmi záleží na studentovi. Já jsem za svou dobu vychovala spoustu bakalářských studentů, diplomantů, už nějaké doktorandy a strašně to záleží na typu toho člověka. Mám studenty, kteří si tak jako přijdou, navaří si tu bakalářku, diplomku a pak zase odejdou, nějak je to extra nevezme, berou to víceméně jako povinnost jako toho studia. Pak mám studenty, kteří se najdou v té vědě a žijí tou vědou podobně jako já. A to je potom radost mít takové studenty v laboratoři. Takže nedá se říct asi jednoznačně. Jo, jsou typy, kteří se narodili víceméně pro tu vědu a myslím si, že jednou dosáhnou velmi dobrých výsledků. Někteří propojili, aby splnili čárku pěkně v tom studiu. Já vím, že se hodně věnuješ studentům přírodovědecké fakulty. Jak důležitá je propagace přírodních věd? Propagace je z mého pohledu velmi důležitá, protože se bavíme o oborech, které nejsou na středních školách příliš populární, jsou pro spoustu studentů těžké, tak je důležité jim ukázat, že ten daný obor chemie, fyzika, matematika třeba nejsou jen těžké obory, ale nebo těžké vědní disciplíny, ale je v tom i ta krása právě toho výzkumu třeba samostatného. Takže z mého pohledu velmi důležitá. Jak důležité jsou sociální sítě v tvé práci? V mé osobní práci, nebo z mého osobního pohledu je tak jako za důležité nepovažuji, ale vím, že v poslední dobou se to hodně řeší, takže i naše katedra se samozřejmě více tomuhle věnuje, snaží se více ukázat na těch sociálních sítích a myslím si, že to je důležité z pohledu té dnešní generace, jo, studentů, kteří teďka třeba maturují maturitních ročníků, protože ti tím podle mě žijí teďka, takže když se chtějí dozvědět nějakou informaci, tak samozřejmě jdou na sociální sítě Facebook, Instagram a podobně a tam ty informace získávají. Takže pro tu budoucnost si myslím, že to je důležité, aby tam byla, třeba zase mluvím za nás, ta katedra, aby tam byla vidět, aby bylo vidět, že se věnujeme studentům, že vychováváme studenty, že děláme nějaký výzkum, jaký konkrétní, protože si myslím, že z toho asi odnesou víc, než když jdou třeba na webové stránky té katedry a mrknou tam. Takže důležité. Takže z mého pohledu důležité jsou. Ještě jsem se tě nezeptala, proč jsi vlastně vybrala chemii? Proč jsem si vybrala chemii? To je taková otázka na tělo a to dávám vždycky k dobru svým studentům.
protože většinou přijdou tak, jak já, z gymplu a jsou takový, že vlastně neví, jako, co jim ta chemie přinese, jak nedokážu si představit, že je to jednou bude živit. Takže dávám svůj příběh k dobru, takže jsem vlastně po maturitě přišla na organickou chemii a vůbec jsem netušila, jestli tohle chci dělat celý život. Pak přišel jeden zásadní zlom, když jsem začala dělat diplomovou práci u profesora Hlaváče a ten mi v podstatě ukázal tu cestu organické syntézy, která mě velmi zaujala a začala mě hodně bavit. Pak přišel další zlom, kdy mě profesor Hlaváč seznámil s profesorem Holím, u kterého jsem začala potom dělat doktorát. A to tak nějak jako přišlo samo. Pak byla nějaká možnost na katedře začít vyučovat nějaké předměty, začala jsem více pronikat třeba do medicinální chemie a tak nějak ta cesta se vždycky ubírala nějakým směrem, který bych nikdy po té maturitě nepředpokládala, že tím směrem půjdu. Ale vždycky to vzešlo z nějaké náhody nebo nějakého popostrčení. Většinou v tom profesor Hlaváč měl prsty, že vždycky někam nasměroval. A jsem za to hrozně ráda, protože tu práci, kterou dělám teď, tak jsem opravdu nadšená a každé ráno se probouzím s radostí, že jdu do práce. A to je asi nejdůležitější. Každopádně, co je pro tebe nejdůležitější při budování té vědecké kariéry nebo kariéry všeobecně? Já za sebe bych nechtěla říct, že budu nějakou kariéru. Nejsem úplný kariérista. Pro mě je důležité, že dělám práci, ve které vidím smysl. To si myslím si velmi důležité, pokud se člověk rozhodne nějakým směrem, aby v tom sám osobně viděl nějaký smysl. A samozřejmě musí ho ta práce bavit. To jsou takové pro mě nejzásadnější fakta. A důležitá je samozřejmě podpora, kterou má kolem. Jo, já si nedokážu představit, že bych se dostala tam, kde jsem dneska bez podpory samozřejmě katedry a šéfa, který mě umožnil spoustu věcí, který mi dal tu důvěru. Nedokážu si představit, že bych to rodinu zvládla bez přístupu manžela, který má takový přístup, jaký má. A dělíme se o všechny povinnosti, takže je důležitý i tenhle aspekt. Vysvětluje doktorka Lucie Brulíková v podcastu Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci nazvaném Věda očima ženy. Rozhovor připravila Šárka Chovancová, technická spolupráce Ota Blahoušek.